Čaute lidi, vítejte u mého dalšího denního vlogu. Takže právě teď jsme ve školní posilovně. Ještě jsme ani nezačali posilovat, spíš tady hrajeme fotbal, jsem tady já a Dave. Máme krásnou školní tělocvičnu, že jo? Mám na sobě nátělník zrovna. A nejsem nagelovaný, vypadám jak kreten, že jo? Prosím tě. Hele, takže to je vlastně první vlog potom, co... To je vlastně první vlog, po Francii. No a oni vlastně ani neviděli ještě tu Francii samotnou, protože jsem ještě nevydal, protože to bude ještě hodně nadlouho. Tak uvidíš, jo. No, uvidíte. Takže, abychom to tak zkráceně řekli, bylo to úžasný, že jo? Bylo to nejlepší ze všech. Takže super, musíte to dostat střát. Udělali jsme i pár sketchů, i pár vajnů takových, že jo? Nejlepší. Nejlepší to bylo. A už se moc těším, až to vydám, tyjo, to bude super. No, to bude dobrý, až se to vydá, no. Někdy. No, jinak jsem taky chtěl natáčet let's play teď v blízké době, jenomže to se nedá, protože tenhle týden je hrozný. Teď každý den chodím spát fakt minimálně tak půl hodiny po 11:30. Po půlnoci, po 11:30, To není ve 12, když to není, to není. Půl hodiny po 11:30, to není 12. Takže let's play nemůžu vydávat, protože zítra, hej Dave, zítra píšeme, normálně víš, kolik píšem testů? Zítra píšeme z češtiny, píšem baroko, potom z hospodářského zeměpisu, jo, potom z, já nevím, z čeho všeho možného. Takže dneska nemůžu ani pořádně dělat let's play nějaký. Spíš čekám, že bych ho natočil někdy v pátek, jenomže, poslouchejte, v pondělí mám dát všechny ty videa učitelce už. Protože se ty videa budou prezentovat ve Francii, to jsem asi neříkal ještě. A já jsem řekl úplnou blbost. Budou se prezentovat ty videa z Francie tady ve škole. A tak ve Francii to budeme prezentovat, běžná věc. Takže proto to musím zpracovat do pondělí a co bych ještě řekl, no prostě nemám moc času teď, takže teď nemůžu moc vydávat videa. Tak vypadám dneska jak hrozný blbeček, už jsem zarostl trochu. Posilovnu ani nestihnem, protože přesně za 4 minuty nebo za 3 minuty už zvoní. Takže budeme muset jít na matiku. Na matiku! Teď normálně míváme tělák, jo. Ale jakože plavání, ale učitelka na to se vykašlala, takže ty jsou teď ve třídě, zbytek třídy, ale my jsme si líbili, že budeme hodní, že budeme posilovat, tak jsme tady v posilovně aspoň něco děláme. Zítra budeme taky tělák, tak to už se taky těším. A co to dělá ten Dave? Míč! Držka s tím, no, hele. Počkej, já si teda radši chytnu tu kameru, ať to... Už mi nespadne. Schválně jakou dám teď, s kamerou, tyjo, to jsem nikdy nekopal s kamerou. Pojď, přihraj, ale ne na kameru. Já nevím, na co se mám soustředit, jestli co zabírám v kameře, anebo to, jestli kopu. No to je jedno. No prostě za chvíli jdem na matiku, pak máme ještě volnou, takže to chci mít sem do posilovny. A pak ještě... Teď mi podjeli nohy úplně. Úplně hnusně, viděl jsi to? Nikdy nekopej s kamerou. Takže, to je asi všechno. Už se prostě těším, až vydám si videa. Ty vole, já se nemůžu do toho více trefit s tou kamerou. Už jo. Počkej, teď já, hala. Bueno. Asi chcípnu. Jo, máme debilní tělocvičnu, máme tady velký schod dolů. Hodně velký. Že už jdeš, jo? Jo, takže už budeme muset běžet na matiku. No, tak to je tak všechno, o čem jsem vás chtěl informovat nějak tak teď. A to je všechno, no, takže než se to vrátí do normálu, tak to bude chvíli trvat. Musím toho taky hodně udělat, jak říkám, ty videa, tenhle vlog budu muset zpracovat. A až vydám ty videa všechny, tak půjdou určitě na YouTube, abyste viděli, co se tam odehrávalo. A pak zase normální stereotyp. A jakože klasicky denní vlogy. A chci dotočit už tu Mafii 1. Až dotočím Mafii 1, tak bych chtěl, hej Dave, chtěl bys se mnou natáčet let's play, víš co, že bych vzal notebook do školy, že bychom natáčeli. Můžeme. No,
Takže Davem bychom natáčeli nějakou hru, tak napište do komentářů, jakou hru byste od něj chtěli vidět. Nebo od nás dvou. Já ne. No tak já budu hrát a ty budeš jako... Ne, to je, víš jak to funguje, si dáš na stativ, budeme se tuto počítače oba dva a budeme pařit. Jak fajn. Pařit. Dneska paříš. Paříš, u mě dobře, večer. U mě doma. Takže napište tu hru nebo nějakou vymyslím, když tak. Nějakou hru. Nějakou hru vymyslím, pak ji zahraju. Tak jo, tak se mějte hezky. A my letíme na matiku, což je hrozný, protože matiku fakt nenávidím. To je v píči. To je hrozně v píči. A tenhle týden z těch testů, to je úplně mě třešký hlava z toho. Nevím proč, tak pojď, takže... Tak čau. Ahoj. Čau. Ahoj, nejlepší. Nejlepší, čau.